Zdarec lidi, rád vás zase vidím a chtěl bych vás přítat u nový mobilní ochutnávky ze hry Airport Scanner. Já jsem Magician a nebojte, tohle není žádná blbost nebo blbá hra, něco jako bylo třeba Tráva Simulátor nebo Pátek 13. Ale mně se tady ta hra ku podivu dost zalíbila. Pojďme si ji představit, já jsem totiž, narazil jsem na ní docela náhodně, protože jsem hledal hru podobnou hře na počítač Paper Please, pokud se nemýlím. Je to vlastně o tom, že kontrolujete imigranty, který přicházejí do vaší země a vy je musíte kontrolovat a odhalovat teroristy. Narazil jsem teda na podobnou hru. My pracujeme právě na letišti a snažíme se odhalovat teroristy, který by chtěli nastoupit do letadla. Takže je to trošku tak jako podobný. Samozřejmě tady i víc cílů, který si samozřejmě ukážeme. Já už jsem se dostal tady dál, jinak tady si můžeme podívat, tady to jsou všechny legální itemy, s kterýma můžete do letadla, to si myslím, že je jasný. A tady jsou ilegální, teď nám tady přibyl gázolín, neboli benzín, a máme tady zatím dynamit, pistol a sekirku, samozřejmě je toho mnohem víc, ale já jsem teprve na začátku, jinak já už jsem tady tu hru hrál, ale bohužel se mi to nějak nepodařilo dobře natočit, tak to natáčím právě znova, ale natáčím to už zase opět od začátku, což je docela škoda. Ale tady ta hra, lidi, ačkoliv se může stát jednoduchá, tak to není úplně tak, protože přesně teď to tady naskočilo. Máme tady i trošku jiný, hele, tady s TNTčkem do letadla, to si upadne. Máme tady i jiný úkoly, třeba tady právě, teď tady vlevo nahoře, jak prohazují takhle ty zábrany, protože nám jde tady pilot a pilot samozřejmě musí mít přednost, takže ho musíme dostat co nejrychlejc a zkuší na palubu, tak kámo, to si jako, no jasný, tady máme ten benzín, sami uvidíte. Ta hra se postupně vyvíjí a těch itemů je pořád víc a víc a pak je to strašně těžký sledovat. Možná vám to přijde jednoduchý, ok, tady s kytarou teda můžeš. My jsme Honolulu, že jo, takže na Havaj s kytarou, tak to mile rád podpořím. Každopádně říkám, myslím si, že tady ta hra má svoje kouzlo na to, jak je jednoduchá a jak jistě víte, tak já takový ty jednoduchý hry mám strašně moc rád. Tak, první letadlo nám odletělo. To je právě druhá překážka, když se podíváte vpravo nahoře, tak máme tady časomíru, která nám ubíhá. Máme tady nějakého pasažera první třídy. A stihli jsme ho? Já ho tady teď nevidím. Samozřejmě pasažer první třídy taky musí nastoupit co nejdřív, takže opět bych tady prohazoval tady ty záterasy a tady sekirka, no vůbec, kámo. Jak může s TNTčkem, dobře, no blondiák, no tak tebe se, ty jsi vypadal už podezřele od začátku. Ty jsi v pohodě, ze sluchátka, baseball, míč na americký fotbal, jasný, tak to můžeš. Že všichni si tahají ty ryby, ne? Já jsem teda, nevím teda jak vy, ale já jsem s rybou nadolvenou nikdy nejel. Sekirka vůbec. Takže ten čas nám to taky stěžuje a těch letadel je tady samozřejmě víc, takže na to si dávajte pozor, jinak 4. Tady uprostřed vidíte skore a pod ním vidíte 4 hvězdičky, což znamená, že 4x se můžeme mýlit a pak ten level musíme opakovat. Ale tady ty začátky jsou jednodušší, doufám, že se teda dostaneme k tomu těžšímu, ale zkuší tě tam taky nepustím. Tak, potom co skončí ta hra, tak není konec, ještě tady, já to udělal jenom na 2? Tak jsem byl asi pomalej, Tak je tady ještě takovýhle, za co dostáváte peníze, jako je automat, dalo by se říct. Tady jsou vlastně všichni ty zločinci a ty vy teď můžete buď je dát takhle na jistotu, dostanete teda maximálně $100 a nebo třeba zkusit tady, ale a je to ono. Je to, teď jsem dostal tu 1000 za to. Je to buď, Je to buď a nebo, já většinou dávám radši tu garantovanou, všechny je pošlu, přece jenom když chcete projít s TNTčkem do letadla, tak si myslím, že to vězení si zasloužíte. Dáme si další misi, opět je to teda z Honolulu a už máme teda 3 letadla, když se podíváte opět vpravo nahoře, ale s benzínem tě do toho rozhodně nepustím. Ty, on je od tričko normálně i pruhovaný, ten už se hodí do toho, hele, přibyl nám item, to tady na mě svítí, harpuna láhev. Láhev s vodou a kladivo. Já si říkám, protože pokud se tady na to kouká nějaký cestovatel, tak já si říkám, že by mě, že to nepustí láhev, protože já co dělám, tak je to takový cestovatelský typ, takže kdo rád cestuje, tak nastražte uši. Já si vždycky koupím flašku, že jo, nebo vypiju tu flašku, jasný, a pak si protáhnete samotnou tu petku už bez vody a tu vodu si napustíte právě až když vás zkontrolují tady po té kontrole. Tak si ji napustíte na záchodě, že jo, samozřejmě v Česku
trošku je pitná voda, třeba nevím, v který zemi, asi nějaký Asii nebo takhle bych to úplně neskoušel. Každopádně v Česku je pitná voda, takže na českém letišti na Václavu Havlovi si to normálně napustíte na záchodech a máte opět do letadla a nemusíte si kopat ty předražené vody, co jsou na letišti. Takže jenom takový malý cestovatelský tip, samozřejmě mám jich víc, ale myslím si, že semhle se to nemusí úplně hodit. A moment, já tady prohodím ty zátarasy, protože tady máme dva pasažéry první třídy a máme tady pilota. A pozor, tady ještě vlevo nahoře, když se podíváte, tak tam je ten červený. A to bude trošku složitý, protože ten červený, ten čeká až na další letadlo, takže já to musím nějak prohodit. Ano, teď jsem to podle mě, tyjo, teď jsem vůbec nesledoval ale kufry. Ten červený čeká až na další letadlo, takže já musím zaplnit tady to letadlo a potom ho poslat až do dalšího, takže ono to úplně jednoduchý není. Rybu ještě nechám projet a teď tam dám další záterasu takhle. Tak, ježiš, s bruslem aká, jo, tak holčina mi chtěla projít. Tak, dostali jsme za ní 1000 za první třídu a 4, to už je v pohodě, teď to, tak nám to hezky vyšlo, ty ještě, že jsem si to všiml. Říkám lidi, a to si vemte, to je teprve začátek, tady to je Honolulu a do Honolulu lítá jenom s rybou, takže to je v pohodě, ale ty zavazadla pak budou větší a to mi věřte, tyjo, to už je pak něco. Hele, tady v rybičce měl láhev, tak to vůbec, kámo. To vůbec, takže ty už nám vydržej, dostali jsme za to 1000, máme tady opět pasažera první třídy, takže si ho dáme hezky dopředu. Jako tady ta hra, naprosto pohrová a já říkám, podle mě to není úplně taková blbost. Spíš jsem vám chtěl právě tady tu hru ukázat, protože si myslím, že hodně lidí o ní nemá tak jako tušení, že vůbec něco takového existuje. Ačkoliv právě je to dobrá alternativa, jak už jsem říkal, hry Papers, Please, protože, nebo Paper, Please. Jo, teď nevím, možná mě můžete opravit, každopádně určitě víte, kdo to natáčí, ale je to vlastně od Jirky jsem viděl to video, takže dobrý. Ještě si pak tady to kolo doděláme, hele, ježiš, tu kuž jsem ale neviděl, tady to kolo doděláme, ale pak si zkusíme, protože je docela i vtipný a to už se mi taky stalo, nejsem 100%, to už se mi taky stalo, co se stane, když buď zkontrolujete toho pasažera a on tam nic nemá, anebo když ho neskontrolujete a on půjde do letadla, tak to já vám teda takový bonus právě v třetí tady té hře si ukážem. Možná bychom to mohli teď trošku risknout, ale vidíte, to je prostě... Hele, teď jsme získali 1000, ale o 1000, teď jsem 1000 plusu, nic, jsem v plusu, teď jsem o 100 přišel, je to to, já je tam radši takhle nastrkám všechny, do autobusu, jeďte do vězení a nazdar. Takhle je to podle mě nejjednodušší, prostě je tam všechny poslat a nazdar. Tak, tady máme opět nic šerovat, nechci. Zase jsme dostali jenom dva odznaky, ty, docela škoda. A jdeme na to, a tady v tom třetím, podle mě, když si otevřu opět tady knihu, tak itemy jsme všechny viděli, ale ještě žádný rare itemy tady nemáme. Aha, tak to je škoda. V těch rare itemech tam se třeba objevují, že musíte narazit na nějakou sošku, většinou to je teda soška, a když tu sošku odhalíte, tak za to dostanete samozřejmě nějaký bonusový penízky. A za ty peníze bych měl teda upozornit, že si za ně kupujete lepší skener a tak různě, takže to jsem vám chtěl jenom takhle ukázat. Tady máme pilota, kuš, tak to vůbec. Jako hezky si to zakrát, tak už jde kolikrát někdy těžko vidět, jo. Tady kolikrát fakt jako blbě vidět. Tady nic nevidím, samozřejmě nemůžete úplně na to čumět do nekonečna. Ono když takhle zastavíte, tak vidíte, ten skener už málem praskne. A právě později se to, je to docela dost velká, ale tady jsou dva itemy. Pokud jsou tam dva itemy, tak musíte kliknout na oba. Jinak on je ten policajt jakoby nenajde, no, on je trošku tak jako hloupější. Tak moment, tady já to musím zase trošku prodloužit. Tohle je v klidu, protože do letadla, ale jo, to se nám vejde. Tyjo, tady není kuš, nevidím jí tam, ale tamhle toho bychom měli stopnout, ten až musí do dalšího nebylo tam kladivo? Ne, dobrý, 1000 jsme dostali a tady máme pasažera první třídy, takže to tady zase otočím a byl vepředu. Flašku, doděláme to, máme tady zase nějaký super strike a teď bychom si mohli teda nechat. Možná bychom mohli, nebo to necháme až na třetí letadlo, necháme to až na třetí letadlo, teď je teprve druhý letadlo, tak necháme to na třetí, tady sebereme mu ještě dynamit a počkáme až na to třetí a pak si teda ukážeme nějakou srandu, ale přibral nám tady nový item a to je páčidlo. Páčidlo jde podle mě ještě dobře vidět, ono je modrý, takže to je ještě v klidu. Takže to by nemělo být tak těžký odhalit. Sekirka rozhodně taky není těžký. Ale ten kartáček, ty s kartáčkem se pouští.
S kartáčkem se pouští, ale vím, že jsem viděl nějaký filmy, nějaký vězeňský filmy a tam vlastně bylo, že oni si ten kartáček vyřezali do špičky, no a pak to funguje jako docela slušná kudla. Já teď nevím, v kterém filmu to bylo. Každopádně máme tady třetí letadlo, tak pojďme si z toho trošku udělat srandu. Rybička je v pohodě, ty můžeš. Páčidlo, ne, s páčidlem ne, s tím nikoho nezabiješ, kámo, to ještě ne, to pustíme, rybičku můžeš, to lososa si vem, nebo co to bylo, tady plavky a to si vemem, ty doufám, že tady nebudu mít žádný, ty já tady mám samý slušňáky, já tady, jo, harpuna je v pohodě, hele, jak se tam hned to, a už jsme ztratili jednu vězdičku a tady na tom letadle, jak vidíte, tak už tam máme jedno žlutýho teroristu, tak doufám, že nám to letadlo nevyzabí. Každopádně tady v pohodě a ještě prohledáme teda někoho, kdo tam nic mít nebude. Tady má páčidlo, tak to ti vezmu, kámo. Ale, no tak počkej, cože? Fotbalový míče? Tak to vůbec, vyndej mu je. Vy tam měl ty míče, to si děláš srandu. On jí tam fakt pustil. Rybu? No vůbec. To je ta chráněná, jak rozbaluje tu rybu, ne? Tak jak rozbalil tu rybu? Tak to bylo hodně suverénní. Tak to jsem fakt jako dobrý. Říkám lidi, když nevyjde buď doktorina nebo YouTube, tak určitě mě potkáte na ležišti Václava Havla, jak vám tam budu takhle prošmatávat rybu. Ach jo, všechny je zastrkáme, ať mám nějaký peníze. Počkej, posledního? No utek mi je za 500, ty to si dělá prču. Bonus game over. Ach jo, no a já si myslím, že je i over tady toho let's play. Já jsem vám chtěl ukázat tady tu hru, protože mě docela dost potěšila. Je opravdu jednoduchá a myslím si, že je dost zábavná a není úplně jednoduchá. Naschvál si zkuste zahrát nějaký levely. A jak vidíte, tady těch levelů je opravdu dost. Plus nějaký ještě určitě přibudou, takže ona to pak nebude taková sranda. Takže určitě dejte vědět, co si o téhle hře myslíte. Každopádně pokud se vám tenhle let's play líbil, tak budu moc rád za každý like. A pokud chcete nějakou mobilní ochutnávku, nějakou jinou, tak napište do tady dolů do komentáře nějaký svůj tip a já se na tu hru rád podívám a když tak z toho natočím díl. Ale pro dnešek už je to všechno, já vám strašně moc děkuju za zhlédnutí a uvidíme se příště. Tak ahoj.